pro mě asi nejhorší bylo, když jsem i začínala a všichni mě o to odrazovali, a nejen jako okolí, ale i influenceri. Tenkrát v té době já jsem začínala dělat trošku něco jinak, než dělali doposud ti ostatní. A dostávala jsem teda hejt jako od těch, co už tady byli, což mě tenkrát jako fanouška všech těch influencerů a všech těch youtuberů mrzelo a dotklo se mě to osobně, tak to byla taková překážka číslo jedna, že jsem neměla úplně tu cestu takovou jako vyšperkovanou, ale právě to mě jako nakoplo.